Ahoj, dnes si povíme něco o breakerech. Další Confluence, kterou v Sensei Traders velmi rádi sledujeme. Zde máme příklad, který nám to krásně dokáže vysvětlit. Měli jsme zde nějaký důležitý level. Trh si sem došel, odrazil se a udělal takzvaně supportní zónu. Tato svíčka nám ale tu zónu prorazila a vytvořila takzvaný breaker. Dodalo to zmíněnému levelu dostatečnou sílu na to, aby při retestu dokázala otočit směr trhu. Každopádně existuje spousta způsobů, jak breakery obchodovat a každý si musí najít ten svůj. My v Sensei Traders taky rádi používáme, když trh tvoří nějaký range pod nějakým levelem, pak přijde k breakoutu a následný retest toho levelu. Moc děkujeme za slédnutí videa, kdybys měl jakékoliv dotazy, neváhej se nám ozvat a nezapomeň nás sledovat. Ahoj.